Pokud chcete mít Ústí nad Labem s dostupností jako na dlani a tímto nádherným výhledem, pak jsme na správném místě. Dámy a pánové, nacházíme se v klidné části obce Brna s veškerou občanskou vybaveností, MHD a do centra Ústí nad Labem párny. Tento dům byl zkolaudován koncem 80. let a jedná se o dvoupodlažní objekt. Obě poschodí jsou propojena dřevěným schodištěm s mezipodestou. Z té je přístup do garáže. Před garáží jsou možná dvě parkovací stání. Tento dům má opravdu neuvěřitelnou atmosféru. Zajistí vám dostatečné soukromí, rozměrné plochy místností a je ideální nejen pro klidné rodinné žití, ale zároveň vhodné jako investiční nemovitost. Dům je položen v krásném údolí řeky Labe na slunečné straně. Z domu je nádherný výhled na koryto řeky a protější břeh. Nádherný výhled, všude kousek a přitom obrovské soukromí. O tom je tato výjimečná nemovitost, do které se člověk jen těžko nezamiluje.